Jmenuji se Daniel Rose, jsem divadelní a filmový herec a žiju v Praze na Smíchově. Můj život, stejně jako většiny lidí ve velkoměstech, je uspěchaný. Často si říkám, jestli není čas zpomalit. V divadle odehraju stovky představení, stvárním několik filmových a televizních rolí. Jako městský turista po Praze nachodím ročně stovky kilometrů. Dabing je pro mě jedna z disciplín, která patří k mý herecký profesi. Stejně jako plyne můj život v rušný a uspěchaný Praze, plyne i voda v mý milovaný Vltavě. Když se pozdě večer vracím domů, ten každodenní závod s časem utichne a já se nechávám zdát svůj ničím nerušený sen. Vydejte se se mnou do poutavé české krajiny, navštívit venkov a dozvědět se víc o životě v srdci chráněné krajinné oblasti a Národního parku Šumava. V chráněné krajinné oblasti šumavské se zlatí hory Kašperské. A ne, jak se říká tady, Kašperky. Nacházíme se cirka 730 metrů nad mořem, podobně jako Špindlerův mlýn, ale na opačném konci naší země. Tajemnost Kašperských hor také vyvyšuje fakt, že je to nejvýše položené gotické město v Čechách. Původní jméno Bergreichenstein, přeloženo z němčiny jako bohatý kámen či skála, svědčí o oblasti bohaté na zlato, což platí i dodnes. Poklady se tu nachází stále a objevit je tu může každý z nás, jak při studii starých hornických cest a rýžovišť, tak i v prostém spočinutí ve zdejší přírodě a naslouchání sobě samému. Nejstarší zprávy o pivovarnictví v Kašperských horách jsou ze 16. století. Původní pivovar patřil hradu Kašperk. V době největší pivovarnické slávy žilo na Kašperkách 123 právovárečných měšťanů a pivo se zde vařilo až do roku 1947. Do čeho, ne? Kde seš? No, já jsem myslel, že až na devátou. Na devátou, jo. No to teda ne, pivovarníci začínají v 7. Jo, takhle, já ještě spolu v 7, ale Sašo. No ale co vaříme? Co vaříš dneska? No, vaříme tmavou cikánku, 13, ale uvařená bude až večer. Aha. A dáš si až za měsíc. A sakra. No tak se ale na čepu je všechno. No a co máš na čepu? 10 světlou Kašperk. Mhm. 12 světlou Šibeničák, nebo 11 Jantara a Málku, a nebo 13 tmavou cikánku. Tak to je ta slovo do pranice, takže bychom to všechno ochutnali hned na tu devátou. Tak dáme degu v 9 ráno. To je ideální. Příběh obnovy pivovarnictví na Kašperských horách se začal psát, když Saša Michalová, původním povoláním bankovní úřednice, uvařila doma nedaleko Prahy své první pivo. A chutnalo. My jsme se vlastně na Šumavu dostali jako spousta prostě jiných turistů, kteří se jezdí na víkendy sbírat houby, lyžovat, chodit na běžky, chodit do lesa a tak dál. Můj přítel viděl inzerát někde v realitě, že se prodává tady ta barabizna, kterou teda po dlouhém váhání, asi dvoudením, tak jsme ji prostě v nějaký euforii koupili. Věděli jsme, že to je prostě mraky práce, vlastně tady praskaly zdi, bylo to v dezolátním stavu, opravdu jako na kompletní rekonstrukci. Nebyl to nějaký romantický plán, že tady prostě obnovíme tradici pivovarnictví na Kašperských horách. My třeba ani nechceme, aby vlastně jsme se tvářili, jako že ten pivovar patří nám. Ne, ten pivovar prostě patří nám všem, patří zaměstnancům, patří i lidem tady v Kašperských horách. Prostě my to jakoby nemáme jako naše osobní podnikání, ale tak jakože jakoby spolupracujeme prostě všichni dohromady. Sašo, jak se dělá vlastně dobrý pivo? Na čem je postavený úspěch šumavského pivovaru, jako je ten váš? Samozřejmě my si jako můžeme vyrobit nejlepší pivo na světě, ale musí ho někdo vypít.
prostě kdo jako o vás řekne, že jste jakoby dobrý pivovarník, že jste dobrý slárek. Ten, komu prostě chutná vaše pivo. Takže všichni ty lidi prostě potřebujeme. Potřebujeme lidi, kteří nám dodají super suroviny, potřebujeme kvalitní, nejlepší šumavskou vodu, potřebujeme holky, který prostě tady makají v kuchyni od nevidím do nevidím. Potom potřebujeme super sládka, který prostě to uvaří s nadšením a láskou a taky nekouká na hodiny prostě, že v pět mu padla a jde domů. Aby prostě ten, který k nám přijde, dá si jedno, dvě piva, tak řekne, máte super pivo. Tak to je to, že prostě z toho, jako já jsem potom blažená. Tady to prostě žije a tady se jakoby dveře vlastně nezavírají. A co tě vedlo k tomu udělat tak zásadní životní změnu? Z kanceláře velké banky do malého pivovaru na Kašperkách? To je přece jenom dlouhý skok. Já jsem se neměla špatně. Já jsem pracovala prostě v jedné velké bance. Byla jsem tam dlouhá léta, hodně spokojená, vždycky jsem měla zajímavou práci, prostě byla jsem takovej ten klasický prostě bankovní úředník, který je spokojený, který prostě dostává svoji výplatu každý měsíc, docela tučnou výplatu, slušnou. Na nic jsem si nestěžovala, měla jsem tam spoustu kamarádů, ale tím vlastně, jak potom přišly děti, tak samozřejmě nějaký přirozený odchod na mateřskou, ale pak jsem se vždycky vrátila ještě v rámci té mateřské na nějaký částečný úvazek. A myslím si, že teda banka mi v tom jako vycházela maximálně vstříc. Já jsem si prakticky jako neměla na co stěžovat. No, ale už vlastně na té druhé mateřské jsem doma začala vařit pivo. A jaký bylo? Mělo říct? Prostě uvařila jsem to doma na plotně, no a překvapivě se to dalo pít. Mě to fakt jako chutnalo a všem to vlastně chutnalo. Byl to takový jako vánoční dárek jako pro celou naši rodinu. No a pak, když jsem otěhotněla po třetí s Maruškou, tak už jsme vlastně tehdy koupili tady tu barabiznu. Tehdy se vlastně lámal chleba, že jsem si jako říkala, tak buď se teď jako musím vrátit do banky, zase po dvou nebo po třech letech, anebo prostě už jakoby končíme a už jsem vlastně na plný úvazek tady zaměstnanec Kašperskohorského pivovaru. Kašperk vlastně jsou všechny piva a tohle to konkrétně se jmenuje jak? Ne, tohle konkrétně je Kašperk. Kašperk. Jsou to všechno kašperský piva, ale tohle je Kašperk světlá desítka. Desítka. Mm-hmm. A hořká? Pekelně. Krása. Super. Jsem ráda, že chutná. Jo. A co potom tu máme? Vodopád na Zlatém potoku. Jen necelou půl hodinku pěší chůze na jih od Kašperských hor se nachází velké množství štol svědčících o nenávratné slávě těžby a nerostném bohatství tohoto kraje. Nejvíce zachovalé pozůstatky důlní činnosti lze najít v okolí Zlatého potoka. Jednou z nejmladších zdejších štol je 380 metrů dlouhá štola Kristýna. V současné době je v jejich útrobách umístěna světově uznávaná seismická observatoř Geofyzikálního ústavu Akademie věd. Víte, co jsou to hrnce? Ahoj, Dané. Ahoj, Aleši. Vítám tě u nás v KHC. To je zajímavý, já zrovna teďko jedu z KHP. A co to je to KHC? No prosím tě, KHC to je úplně jednoduchý. To je stanice Kašperské hory a to, co je na konci, je, že jsme v České republice. No a víš, co je to KHP? No to teda vůbec nemám tušení. To je Kašperskohorský pivovar, kde jsem si teďko před chvílí dal k snídani desítku Kašperk. Tady ti dám přilbu, vestí se tam nesmí. Sám si taky jednu vezmu a půjdu první. Tak jo, můžeme. Tak Dane, tohle jsou ty naše pověstné hrnce. A co v tom Aleši vaříte? No v tom právě vaříme ty seismické záznamy. Takže tady všude jeden přístor, druhý, třetí a do nich přicházejí ze spoda seismické vlny z celého světa. Z celého světa. Z celého světa. Aleš Špičák je ředitelem Geofyzikálního ústavu Akademie věd. Působí jako vědecký pracovník na oddělení geodynamiky a je oceněným českým propagátorem geovědních oborů. Nacházíme se ve štole Kristýna.
To je štola, která byla vyražena na počátku 19. století kvůli těžbě zlata. Ta potom tady uvadla už koncem 19. století a ta štola byla obnovena právě proto, aby tady v tom klidném šumavském prostředí daleko od jakýchkoliv rušivých vlivů civilizace mohla být vybudována seismická stanice. Hlavním úkolem seismologie nebo jedním z hlavním je zaznamenávat zemětřesení, zaznamenávat seismické vlny, které při zemětřesení vznikají. A aby ten záznam byl co nejvěrnější, tak je právě potřeba, aby nebyl rušen, aby se na tom záznamu neobjevovaly nějaké jiné události okolní, které třeba má zrovna na svědomí lidská činnost. A proto je potřeba hledat klidná místa. Aleši, vy tady měříte, řekněme, přirozená zemětřesení, sopečnou činnost. Ale co takhle civilizační otřesy, který způsobuje člověk svým konáním na Zemi? Seismické záznamy umožňují studovat nejenom ta přirozená zemětřesení, ale právě i ty civilizační věci. Využívá se studium slabých zemětřesení třeba při sledování efektivnosti těžby některých surovin nebo zase v jiných odvětvích nějakého toho těžebního průmyslu se snažíme eliminovat rizika tím, že měříme slabá zemětřesení, která mohou předcházet nějakým problémům, ale seismické záznamy umí také zcela jasně říci, kdy například došlo k nějakému zhroucení nějaké budovy, tím narážím na výročí 11. září. Potom jsme schopni zaznamenávat veškeré výbuchy, takže tady ta stanice také zaznamenává průmyslové exploze v lomech po celé České republice. My býváme z těch lomů informováni o tom, kdy to bylo, abychom si byli jisti potom záznamu, když ten záznam toho výbuchu vlastně vyloučíme z toho studia přirozených jevů. No a jsme schopni samozřejmě zaznamenat všechny jaderné testy po celém světě, včetně těch nedávných severokorejských. Aha, takže vy tady opravdu umíte změřit i otřesy třeba z Austrálie? Tady ta stanice, nebo respektive každá dobrá stanice na světě, je schopna zaznamenat zemětřesení z druhé strany zeměkoule, která mají sílu tak zhruba 4, 4,5. To pro nějaké porovnání, aby jsme si uvědomili, co to znamená, tak to je síla těch nejsilnějších záporočeských zemětřesení, která, jak víme, tak nespůsobují žádné vážné škody. To je nesmírně zajímavý. Jak je to s přístupem veřejnosti do zdejšího podzemí? Dostane se sem k vám do štoly i zbloudilej pražský turisté, jako jsem já? Štolu Kristýna zpřístupňujeme, těch prvních 100 metrů, kde potom na konci jsou naše přístroje umístěny. Kdo o to má zájem, tak tady máme každou první sobotu v měsíci od května do září otevřeno. A nejenom, že tedy umožníme se podívat do skalního masívu, ale vysvětlujeme tady také to, jakým způsobem se zemětřesení měří, na jakém principu ty přístroje fungují a jak, kde zemětřesení jsou na světě rozložena, proč tomu taky, jaké jsou vlastně protogeologické a tektonické důvody. Jaký význam má vaše šumavská stanice v globálním měřítku? Stanice Kašperské hory díky tomu, že byla zasazena 100 metrů do skalního masívu, tak skutečně není rušena vůbec, není rušena ani nějakými větrnými poryvy, které do jiných stanic třeba stromy přenášejí. A díky tomu se vlastně stala jednou z nejcitlivějších stanic na světě. No a Kašperské hory se stabilně drží na špici, čili ta stanice má velmi dobrý zvuk, má zkratku KHC a je opravdu velmi respektovaná. Aleši, často jezdíš sem na Kašperky. Nepřemýšlel jsi někdy o tom, že by ses tady usadil? Je tu přece tak krásně. I když sem jezdím dlouho na Šumavu a jsem na tu stanici moc rád a mám Šumavu moc rád, tak nějak jsem takovej pecivál v tomhle tom a nikdy jsem se neodhodlal ani nějak příliš neuvažoval o tom, že bych z Prahy odjel. Navíc já mám to štěstí, že bydlíme v rodinném domku se zahradou, takže nemáme tak úplně ten pocit
že jsme v nějakém velmi rušném velkoměstském prostředí, ale čím jsem starší a ten důchod už se nekompromisně blíží, tak je to věc, o které určitě budu uvažovat, protože zrovna dneska je tady nádherně. Seismická observatoř Kašperské hory byla založena v roce 1961 a je jednou z nejcitlivějších světových stanic. Je také součástí České regionální seismické sítě a v rámci její návštěvy můžete shlédnout i zajímavou expozici místního muzea seismometrie. Kašperské hory jsou dnes známé i díky svým lokálním produktům a ekologickému zemědělství. Například hovězí maso z městských statků je dodáváno do předních českých restaurací. Na Kašperských horách se nejenom dobře žije, ale i královsky vaří. Bonjour, Eugene. Ça va? Ahoj, Dane. Jak se máš? Magnifik. A ty? Dobrý, dík. Tak fajn, to rád slyším. Bonjour, madame. Bonjour, Dane. Prosím tě, nezlob se, Sabino. Já jsem měl tak strašný hlad, že jsem mám vlez do kuchyně. A co proto tady máme? To jsou vaše výrobky, tohle? No jasně, to všechno tady vyrábíme. Ze Šumavy přímo? No určitě. Moje vlastní? No moje vlastní. Tohle je bodůvka? Vypadá to tak. Víš, že můžu to ochutnat. Ale nechtěl bys si k tomu, prosím tě, radši lžičku. No jestli máš u sebe. To je ale náhodička. To je. Tak já to rovnou ochutnám. Tak co? No je skvělé. S rumem. Načte ty? Ne, dík. Já to znám. S rumem? No. No, tím líp. Jako předtím to bylo výborný. A co si mám teď udělat jako hlavní jídlo? Ale dneska si musíš dát určitě flammkuchen a alsaský koláč. Ten je úplně famózní. Jako po výletě nic lepšího nemáme dneska. Musím říct, že jsem ho nikdy nejet, takže no, rád tak ochutnám. Ho aspoň ochutnáš. Tak já ho probnu. Tak mi pak řekneš, jo? Děkuji. Super. To si beru s sebou. Žičku ti vracím. Díky. Děkuju. Měj se. Ahoj. Podnikat v cestovním ruchu není žádný med. Nabízet prvotřídní služby a dlouhodobě udržet vysoký standard je doslova řehole. Sabina Kmecová se svojí rodinou podniká v tomto oboru od roku 2002 a vybudovala značku Nebespán s přehledem překračující hranici Šumavy. Proč se Nebespán jmenuje Nebespán, se ptá skoro každý. A my jsme vlastně, když jsme se rozhodli, že Nebespán uděláme, tak jsme hledali nějaký zajímavý název, aby si to lidi zapamatovali, aby i nám se to líbilo. No a manžel teda tady se díval do různých jako historických záznamů. Objevili jsme, že vlastně pod náměstím Kašperskohorským, který je v podstatě celý poddolovaný, existuje štola historicky ze středověku, která nesla název Nebespán. Sabino, dneska provozujete s manželem krásný hotel, restauraci, malý obchůdek s vlastníma výrobkama. Řekni mi, jak začal váš šumavský příběh? Celý to vlastně začalo, když se nám narodila dcera. My jsme do té doby žili v Praze. Oba dva jsme pracovali v manažerských pozicích a už nám bylo přes 30, tak jsme byli postaveni před rozhodnutí, jestli budeme pokračovat v takovém tom životě, v tom korporátu a v podstatě budeme schánět pro ní hlídání, anebo jestli to prostě není zrovna moment to celý úplně překopat a ten život úplně změnit. Co to odstartovalo? Co bylo tím hlavním impulzem přestěhovat se na Šumavu? Impuls k tomu byl, když mě vlastně v mojí bývalém zaměstnání sdělili, že mi dávají 6 měsíců, že se buď do 6 měsíců vrátím, nebo od tu svoji vlastně pracovní místo přijdu. A v tu chvíli to bylo pro mě jako jasný, že prostě nechci po 6 měsících nechat doma mimino a jít na 12 hodin denně do práce. Po diskuzi s manželem jsme se rozhodli, že to prostě necháme a půjdeme se mnou. Takže rodina a okolnosti rozhodly. Aha. Ono to prostě je o rodině. Jo, aby ty lidi sem přišli, tak musí vlastně chtít celá ta rodina. Ta rodina se tady musí usadit a musí vlastně tady mít dobrý život. Jo. A to bych řekla, že je zatím jako nedomyšlen a nedoceněný, protože i když třeba jeden ten člověk z té rodiny chce odejít a chce žít takhle v přírodě a na Šumavě, tak má spoustu jako brzd typu dobrá škola, jo, hezký bydlení, v podstatě i výše platu, dalo by se říct. Jo. A proto ty lidi zůstávají ve městě, protože si neumí představit, že by něčeho takového mohli dosáhnout jako na venkově nebo vlastně na Šumavě. Máš ještě vůbec čas při své práci užít si Šumavu? Vyrazit do lesa třeba na houby? My žijeme na samotě, což z mýho pohledu má řadu výhod, protože já jsem vlastně v hotelu a v restauraci celý den mezi lidma.
Takže pro mě je samozřejmě úžasný, že můžu večer přijít někam, kde nikdo není a sednout si prostě na terasu a koukat do louky. Já chodím na houby jako po práci. Prostě skončím 6 a v 6:30 jsem v lese. Jako to je ideální. Spousta jako věcí se tady dá dělat. Nemusím kvůli tomu chodit do fitka, že jo? Prostě sednu si na kolo, projedu se, schrabu trávu na zahradě. Jako já jsem teda od rána do večera v pohybu. To jako určitě je výhoda tady. Savino, tak schválně. Jaký je tady tvý nejoblíbenější místo? Úplně nejoblíbenější místo mám dole u Křemelný a tam teda je to nádherný a chodím tam docela často. A připadám si tam jako v Kanadě a hrozně se mi to líbí. Čistě teoreticky, umíš si představit cestu zpátky do velkoměsta? Našla si tady to, co si hledala? Dneska už bych určitě do Prahy zpátky nešla. Život tady na Šumavě úplně mi maximálně vyhovuje. Jsem tady šťastná a myslím si, že ani nikdo z mý rodiny by do Prahy nebo do nějakého jiného velkého města nechtěl jít. Tak Dané, tady je tvůj flamkuchen. No, to je úplně nádhera. Přeju ti dobrou chuť. Děkuji moc. Prosím. Vypadá to krásně. Malebnou cestou, zhruba 3 kilometry pěší chůzí na sever od centra města, ve výšce 886 metrů nad mořem, se na výběžku Žďárské hory tyčí nejvýše položené středověké hradní sídlo a jeden z nejzachovalejších gotických hradů v Čechách. Hrad Kašperk. Zdeněk Svoboda, současný městský zastupitel, prožil jako kastelán se svojí rodinou na hradě Kašperk dlouhých 9 let. A jak sám říká, život z takové výšky nelze brát jinak, než s nadhledem. Ahoj, Dané! Co tady děláš? Kašpaři už odjeli. Čau, Zdeňku! A já sem jdu na divadlo. Já jdu za tebou. Výborně, tak pojď dál. Tak já jdu. Přestože byl hrad Kašperk hradem královským, Karel IV. Zde nepobýval a hrad i s panstvím pronajímal takzvaným zástavním držitelům. Roku 1616 hrad přechází do rukou města Kašperské hory, s jehož úctivou péčí je spravován i dnes. Hlavním motivem pro to, že jsem se rozhodl stát se kastelánem na Kašperku, byl ten hrad samotný a to, že jsem chtěl dělat tady kastelán. To byl ten nejdůležitější motiv. A že to je hrad založený Karlem IV. A to, že je to na Šumavě, v tom unikátním území a prostředí, tak to mi začalo docházet postupně. Víc než vévoda bavorský, hrad dneska ohrožuje pravděpodobně objem turistů. Jak to jde ruku v ruce se životním prostředím? To prostředí, krajina, příroda je pro nás velká hodnota a stalo se to i pro nás důležitou součástí našeho života, takže si i všímáme ekologie. Je to pro nás důležitý, samozřejmě od třídění odpadu, až po to, že se díváme, co se děje kolem nás v té krajině. Máme na to nějaký názor a rádi bychom, aby ti turisté, kteří se mezí na Šumavu, si z toho odvezli, kromě těch jiných zážitků, i to pozitivní, aby udělali něco doma, proto aby to prostředí tam se přibližilo tomu prostředí, které máme tady na Šumavě. Takže místo zlata vyvážíte prostřednictvím turistů pozitivní vztah k přírodě. Tak to se cení. Kašperk celkově působí jako čistý, ekologický město. Máme tady už, tuším, 15 let centrální ekologické vytápění města, takže vlastně tady nejsou žádné takové ty škodlivé spaliny, které by tady lítaly ovzduším, čili je to tady opravdu čisté. Máme tady ekologické zemědělství, které provozuje místní podnik, obecní podnik. A máme tady lesy, které vlastně fungují z velké části na území Národního parku Šumava. A není tady nějaký podnik, nějaká instituce, která by vysloveně znečišťovala nebo devalvovala životní prostředí. Takže to tady vnímám jako velké plus. Vnímám to, když přijedu někam jinam. Vlastně, že si toho víc vážím, že to tady máme a takové čisté prostředí. Zdeňku, co bys poradil mladým lidem, kteří by právě chtěli žít na tomhle úžasném místě a rádi se přestěhovali na Šumavu? Dobrý nápad, chuť, výdrž, trpělivost a taky trochu štěstí, pochopitelně, ale myslím si, že obecně v nabídce turismu, cestovního ruchu, kultury i vlastně nějakých příležitostí pro mladé máme tady velké rezervy a ještě spoustu těch příležitostí. Takže je to jen o příležitostech? Já si myslím, že pro každého člověka je nejdůležitější zodpovědět nebo vědět, co vlastně v životě chce, jak chce žít, protože život
je poměrně dost krátký na to, aby člověk nějak dlouho váhal a měl být za svým snem, za svým cílem. Ale myslím si, že to člověk cítí tady uvnitř, kde je spokojený, kde se mu líbí, kde chce žít, kde se cítí dobře a měl by zatím jít. Snad jsem já sám s tím mým herectvím a životem v Praze nezaváhal. No, kdo ví? S nadhledem si jako ve větru vybavuju všechny ty mý zážitky z Kašperských hor. Musím říct, že Karel IV. Měl prostě vkus a moc dobře věděl, proč právě tady postavit svůj hrad a město povýšit na královské. Kašperky jsou jednoduše královské. Ta majestátní atmosféra města na vás dýchne i teď. A to nejen pohledem na hrad, ale i obyčejnou procházkou pod hradí, tedy dnešního města, jehož srdce bije přírodou Šumavského národního parku a pulzuje bohatým cestovním ruchem. Jen těžko si umím představit, jak tady vypadal život tenkrát. Ale teď už vím o něco víc, jak na Kašperkách vypadá život dneska. A není to vůbec špatný. Mávám překrásným Kašperským horám a brzy na viděnou.